Čau komiksoví fandové. Takže toto video se připravovalo strašně dlouho a nakonec jsem se rozhodl, že to udělám takhle random na cestě domů. Chtěl bych vás pozvat a přivítat na kanálu Comic Source, který je zaměřen na komiksy, na komiksovou historii, na komiksové hrdiny a podobně. Čekejte každý týden nové video a já se jdu připravovat na nový díl, který bude příští čtvrtek a bude zaměřený na Marvel Universe, na Marvel Studio. Je to o vzniku Marvelu a doufám, že se vám bude video líbit. Takže moc se na vás těším. Děkuji moc za to, že jste tady, za to, že tady budete a za to, že mě budete nějakým způsobem podporovat, odebírat a tak dále. Díky moc a mějte se fajn. Čau.